Natočím ještě s dobrou náladou na... Jsi měl na tu? Ty vole, já už se teď třepu úplně vnitřně. Já se budu třepat nebo... Víš, jak jsi poskakoval, jak jsi točil letadlo. Máš už ty výšelky spravené, ne že? Nedělal jsi na tom nic. Na čem? Na tom. Ne. No, to je jasné. Dobré, jdu jo? Zaber. Do pipítí. Jdu, uvidíme. Jdu. No, asi tam. Teď jo, hovno vidím. Je pomalu, no tak tam nelítej. Ty jsi ztrátil... Lítej jenom do kolečka, nedělej nic. Lítá rychle, ty vole. No, to nedív. A nahoru jak si? No, je lehký předek, víš? Kurecku těžko přistavat. Nelítej si do slunka. Ale dobré, tak proletí. Víš, jak dlouho můžeš s tím? Zatač se zpomalí ještě víc, tak bacha na to. Dobré, dobré. Ne, to je rychle moc zvaň, no. To je nejhorší tady to. To tam nevidím za tím hromadou. Ještě fouká z té druhé strany. Ty jsi měl právě na druhou stranu. Tady je to jen hovno z té strany. Je to lepší, bo se ti to zabrzdí o travu, když tak. No ty vole, to bude velký problém. Z druhé strany, ale to bude velký problém. Já nemám tak velkou kartu. Ne, je to. Ani tady se tam. To je rychlost jak tu. Tak to z té druhé strany. Ne, ne.